Zdravím vás při sledování nového formátu zákulisních videí, kdy se společně budeme chodit koukat do jednotlivých gymů a pozorovat, jak naši zápasníci trénují. Dnes jsme v Reinders gymu, kluci už se připravují na trénink, já se jdu tedy převlíct a snad to přežiju. Jako pirát trochu tímhle stoupnul, že prostě má ty koule a nenechal se připlatit k sepekem. André, tak za chvíli začne trénink, máte 2 týdny do Štvanice, tak jak vypadají tyhle tréninky těsně před turnajem? Tak už je taky lazení formy, aby si kluci zafixovali nějaký návyky, které jsou do zápasu a dneska ten trénink je teda spojený, je to Ačko s Bčkem, takže závodníci s těma méně pokročilýma, takže půjdeme ještě nějaký základní techniky na začátek, pak si kluci, kteří mají před zápasem, si dají kompletní sparring, ale už jenom lehce, spíš na techniku, na taktiku a jen tak si lehce pinknou, jak mi říkáme. Ježíš, můžu si s nimi taky zasparovat, necháš mě? No, to aby si mě ublížila, protože zase, kdyby se zničila celý turnaj, zraníš mě všechny a na co budou diváci na Štvanici koukat. Nazdar! Ahoj! Ahoj! Čau! Zatím se jen válíme a já už se začínám potit. Začínáme s kontroly. A držte mi to stupno úplně klidně, jo? Ať se tam všem osvětí obrázky. To je důležitý. Já budu se na tebou vytáhnout. Musím muset pomáhat druhou nohou. Já si spojím ruce, ty ruce roztáhnu. Teď si můžu dovolit zvednout boky. Chcemu zabít mrdeně. Teďka. A to se jedna, to zase. Jo? A to vlastně dvě varianty, kam si kolonem jdete. A právě se podle situace, co ten soupeř vám dovolí. A tam fotovka jdete, jo? Můžu tam být ten kod, kterou už nemá nic. Pojď, makej. Ona nám musí dostavit. Po nemoci. A dobrý dneska, dobrý víkend. Ještě jsme neskončili. Škoda, že nemůžete cítit ten smrad. Jak si užíváš dnešní trénink? Výborně. Cítíš tu smrt? Cítím smrt. Já si dám pod rukami chce skoby, víš? Skoby. No, železní, ty. To dávám. Teď bylo. Přesně jak říkáš, Mišku. To by poradil Nuda, ale. Já to jsem mu poradil já. Takhle vypadá mrtvola. Dřív, než se někde objeví nějaký nepravdivý zprávy, máme pro vás další oznámení. Mrtvola. Laky, aspoň je vidět, že do tvýho tréninku dáváš maximum. Byl jsem teď 2 dny nemocný v horečkách, ale dneska jsem tu nechal všechno fakt jako teče ze mě jak zvany. Ani nemám už špeky, jsem sexy kluk a budu ještě hezký. A tvrdší a bojovnější. Těšte se na OKTAGON číslo 9, Bratislava, projekt X, Petr Benko.
Já jsem outsider, nebo jak se tomu říká? Vůbec mi to nevadí, naopak překvapím ještě. Myslíš, že jsi outsider? Jo, tak lidi, tak on má rok a půl před sebou, tak se to říká takhle, je ta logika, či lidi tam. Aspoň můžeš překvapit. Samozřejmě, já překvapím. Těšte se. Plavec. Připravuješ se na Štvanici, rychle si naskočil do zápasu, kdy jsi vzal ten zápas? No ono to bylo taky nejistý, já jsem to věděl jako třeba nevím, 2 měsíce, ale furt se nevěděl, jestli tam půjdu, takže to vím spíš tak týden třeba. Nebo jakoby předně mám soupeře, ale tak nějak tak 2 měsíce jsem to mluvil, že bych tam šel. Takže stejně jako vlastně minule, jsi to vzal takhle na poslední chvíli, vyhovuje ti to? Jo. Nemáš čas se stresovat? To jo. Soupeře znáš? Jo. Stihl jsi už něco zjistit za ty 3 dny? Je to Ukrajinec, 1-4 má skoro. To je on. Neserte mě, vole. Tak je připravený. No, a ty jsi připravený očividně, i na těší vám teda. Jo. Andrej, máme po tréninku, jak jsi spokojený vůbec s morálkou kluku takhle před turnajem? Jak ti chodí na tréninky? Tak ty, co mají, ty chodí. Máme vždycky nějaký tréninkový plán, takže asi máme nějakou domluvu, většinou je to individuální, každý má trošku potřeby, protože kolikrát kluci mají práce a tak, nikdo z těch fulzovkách profíků není úplný profík, takže je to často i o práci, ale samozřejmě oni makají, trénují furt, většinou 2x denně, ale i v tom závěru té přípravy už je to většinou spíš taky jakoby ladění, spíš formy a ty kluci už jsou teďka připravený prostě na sobě do zápasu, už je to jenom o tom vyladit prostě tu formu, ty techniky, kombinace, které potřebují být zvládnutý a aby to proběhlo co nejhladší, ten zápas z našeho pohledu. Před chvilkou jsem si povídala s tvým trenérem Andrem a ten zmínil, že je s váma těžké třeba ty tréninky synchronizovat, protože vlastně pracujete po večerech. Jak to zvládáš teda se dostatečně vyspat a regenerovat? Moje začátky byly horší, to jsem pracoval 6 dní v týdnu a to samozřejmě bylo náročné na tu přípravu, protože jsem trénoval třeba 5 dní v týdnu. Dneska už jsem na 12 tréninkách v týdnu, což už jako je dobrý, si myslím, jakože nebo dobrý. Ta zkaznice je dobrý. Pro mě to je dobrý prostě, jo. Pro můj rozvoj je po všech jako stránkách a aspektech, jsem se zlepšil všem. Si to můžu říct, tak cítím se tak vnitřně. Já jsem tě tenkrát nazvala vlastně maskotem. Od té doby si z toho děláme oba srandu, ale pamatuju si, jak jsme jednotlivě dělali ty rozhovory spolu a furt jsme naráželi na to, že jsi vydupal nějaký zápas a vydupal hlavní kartu. A teď už je ta titulová šance. No, tak je to zhrosti učinění, vlastně pak už v té asociaci není nic víc prostě, jo. Takže samozřejmě to je nějaký jako náročný cíl, který za 2 roky se mi podařilo prostě docílit, tu šanci prostě dostat, jít o ten titul. A až se uspěje, tak samozřejmě už není kam jít jako vejš v té asociaci, jo. Takže já jsem teď byl posledně nastavený na to, že se prostě snažím přesně tady o to dělat zápas, který prostě vyhrával a na ten titul, jo. Takže až bude titul, nevím, co budu dělat. Takže my se soustředíme 28.7. na Štvanici, Michal Martínek. Budou tam krásné zápasy, jo. Michal Kotelík s Martinem Šolcem, na to se určitě těším, Miroslav Broš a já si věřím tomu, že se to lidi užijou, jako prostě bude to dobře udělaná karta prostě, tak to prostě je a ať si kdo chce, co chce říká prostě, myslím si, že každý jeden z těch kluků na té kartě je srdcář a myslím si, že bude určitě show a že se lidi určitě nebudou nudit. Těšíme se.